Ahoj, já jsem Honza a tohle je Ondra. A hrajeme hru, nebo dneska je to hra, krátké video, hra VRC 4. Zeleně označena. Tak a jdem na to. Jdem. Ondra bude hrát první. Ovladač. Takže Tak. press start. A hard drive. Takže tady má ukázka. Tak, tady je rally mode. Ano, Single stage. ano. Tak, Tady si může vybrat, jaké chce město. Nebo v jaké zemi chce jet, tak. já pojedu Velkou Británii. tak, a nějakou malou trať, nějakou normální. Takže já bych jel tuto. To je taková krátká a vypadá dobře, takže VRC si dáme. Sebastian Loeb, já si dám zrovna Sebastiana Loeba. Tak. A můžeme jít na to. Tak, tady je naše autíčko. Takže dám Ačko. Tady jsou fotky. Jinak, jak jste mohli vidět na obalu, hrajeme to na Xboxu 360. Nic jiného nemám, jenom počítač a... Ale na to se nám hry hrát nechce. Jo. Lepší je na Xbox. Jo. Tak, tady je zrovna prší, ale tady je naše mapa. Tak, tady. Tak, a můžeme jít na to. Zrovna na začátku jsem bourám. No a co? Vidíte? Já nejsem tak dost zkušený řídit, vidíte? Už urval nárazník. A hned na začátku. Jinak já pojedu tu stejnou trať, jenom si můžu vybrat jinčího jezdce. A vidíte, dost luxusně řídím, to myslím ironicky. A najdu směrem. Tak. Jaj! A... Tak. 19. poslední jsem. Aj. tak to mohlo bolet. A zrovna na plné pecky. Jaj. Jak vidíte, určitě budu poslední. Protože řídím dost dost. Ironie. Jinak to neříkáme my. Patnáctý. Zlepšuje se. A... Tak. Dobré. Jo. Jedem. Jo. Ne. Aj. Jump. A vracák. No tak ne. Tak, už je to dobře.
into left 4. Ne na dlouho, kámo. 60, right 4, into left 5, Třetí. and right 5, O, open. vytáhl to o, kolikrát ty jsi byl? 15. O 12 míst to vytáhl nahoru, takže borec. And left 5, No. Zatím jede dobře. Takže nebudu poslední. Možná jo? Možná, že jo? left 4, and hairpin right. Keep middle. Jej, ne. Jedu. Tak kolikátý jsem? Třetí. Furt třetí. Tak, jedu. Takže, Bacha, spadneš. nespadnu. Dobré. Hairpin left. Tak. Pomal. Spadneš. Nespadneš. Skoro. Right 6, into left Tak, 3, už bude cílová rovinka. then right 5, To nevyšlosti rovinka, v rally asi rovinky moc nebývají, ale je tam Cíl. Tak, jsem dost. zaflaganej. Jo. A třetí. Dobré Já. místo. Poslední byl kdo? Tak. Tak, teď jedu já. A dám si stejnou trať, jenom Jiného řidiče. jo. Rally stage, toto. Ty jsi měl tohle? Jo. Okay. Dám si random. Dám si VRC a pojedu s Ožierem, který jede ve Volkswagenu Polo RVRC. Tak, Pojede na to a držme mu palce. Tak, tady je auto, které jste viděli. A tady jsou obrázky. Vypadají dobře. Tady s tím vrtulníkem úplně. Takže zatím se to furt načítá. Tak, to tady zase prší. A jede na to. to má jiný zvuk. Drž tam palce. right 4, go. Right 3, on tarmac, then hairpin left, and hairpin right. 100. Tak, zatím jede dobře. Into left 5, and right Oh, tak to mohlo bolet. A už, dobré, jeď. Dobrý. Dobré, jel to. Bacha chodník, Po chodníku nikdo nejde dobře. takže je to v pohodě. then left Dobře se otočil. into right 5. Tak, zatím jede rychle a dobře. Then left 6, Tak, kolikátý bude? Oh. 7. Aj. Jeď. Takže se otočil. and right 3, into hairpin left, Tak, tady je zatáčka. hairpin right. Asi vidím. Zase slepý nejsem. Ne. Tak, Then hairpin left, then open. tak. Dobře to vybral. Použijem skálu, proč ne, že? Left right shift. Že jo. Tak, Když už tam je. Left 4, into right 4, and hairpin left. kolika? Čtvrtý. Dobré místo. Then hairpin right, and Au. left 2. Možná mě přežene. Into right 5, right, into hairpin left. Right 4,
jsem vybral ještě dobře. Then jump and jump. Then jump. Oh, skáče to fakt dobře. Dobré. Dobře to vybral. Zkušený jezdec, tak co chceš. 60, right clear. In the left 5. Druhý. Dobré. Sebastian Levy. Ještě jednou byl jsem třetí, ale už je druhý. Hairpin left. Protože on je lepší jak já. Protože já doma nemám VRCčko. Left 4. Teda mám, ale nehraju ho. Left 4. And hairpin right. Keep middle. Then right 5 and left 2 in the left 2. Furt druhý. 40, right 3. Wrong. Tak. In the left 6. Už je v poslední části. 100, hairpin left. Tak. Za chvilku bude cíl. And hairpin right 100. Tak. Right 6 in the left 3. Then right 5. Finish. Tak, tam už je cíl. A cíl. Jsem si to trochu zkrátil. No a kolikátý je? Druhý. Jo! Tak. Je druhý. Ale Takže, jsem druhý. Jak můžete vidět, jsem druhý. A z dnešního videa to bude už asi vše. A asi zítra se vám nahlásíme znova. Takže čau.